Ahoj. Dneska se pokusím pokořit tuhle tu hru, ale nemůžu zaručit, že se mi to povede. Trošku jsem si o tom totiž četl. A zjistil jsem, že tady v tom Mission Packu 2 jsou opravdu jenom ty čtyři hlavní telefony. Potom je ten speciální jeden. To je pátý. A pak jsou dva ve skrytých autech, který se tam válejí. A víc toho tam není. Blbý je, že když já splním ty dvě auta, což já asi nesplním, jedno bych mohl, to je s tím vozejčkářem, to druhý nevím, to se myslím nenašel ještě. Každopádně, ale je mi to divný, asi jsem ho minule musel najít. Takže když dokončím všechny mise, opravdu, když mi failnou, tak prostě ta hra se ukončí, jako se minule ukončila. A já nemůžu dál nabírat body. Takže jednu misi, jeden telefon tam musím nechat bejt. Což je blbý. Já potřebuji naladit co nejvyšší násobič a pak nabrat nějak prachy. Tady vedle jsem si ještě vypsal, což vy nevidíte, kde jsou ty auta s těma misema. Potom, kde jsou frenzáci, vybral jsem jenom ty, který dávají prachy. A mám tady napsáno jenom, co to je, jako třeba raketomet a v jaký je čtvrti. Potom je tam v celé mapě jeden jediný násobič. A ještě ke všemu, oni tam mají být originálně dva násobiče. A ten druhý je buglej a neobjevuje se tam. Takže je tam jenom jeden. Jako bych jich... No, nepotřebuju, že? Pak tady mám ještě vypsaný, v jakých čtvrtích jsou klíče. Jsou ve čtyřech. A kde jsou extra životy, ale to asi potřebovat nebudu. Aspoň doufám. Takže to tady mám vypsané. Potom jsem si změnil mapu, kde jsou vyznačený i čtvrti. Tady na té malinký to asi není vidět, ale tady se na ní podívám, tady je větší, já ji vidím. Takže aspoň vím, kam mám jet, aspoň do jaký čtvrti, nemusím tam bloudit a hledat, kde je která čtvrť. No a to je asi všechno. A teďka ještě vymyslet, jak to udělat. Protože ty čtyři telefony hlavní rozhodně neudělám, to je jasný. Pak se mi objeví ten pátý, ten bych teoreticky mohl udělat, myslím, že jsem ho udělal. A pak ten TV One. Takže teoreticky, pokud se mi bude dařit, tak udělám dvě mise, to znamená dva násobiče. Jeden násobič si seberu, takže budu mít krát čtyři násobič, když se bude dařit. A pak už to nějak musím doklepat. Mám tady ještě lokaci, kde je tank, snad půjde sebrat normálně. A tím bych teoreticky mohl vždycky udělat takový nějaký kolečko, nabrat nějaký body, přelakovat se. Jenže tank určitě přelakovat nepůjde. Jak? Já jsem to teda neskoušel, ale předpokládám. Ale kdyby šel, tak bych to takhle mohl ty body nějak nabrat. Takže tohle je nějaký můj plán, jak by to možná mohlo jít. Ale rozhodně, ačkoliv jsem ještě neodehrál všechny díly GTAček, tak se vsadím, že tohleto je ten nejtěžší díl ze všech. A taky nejvíc odfláklej. No, takže já se do toho můžu pustit. Vemu si tohle svýho. A samozřejmě mám nahrát těch 100 000, jak jsem vyvěštil. A je tady jenom tato jedna kapitola, nic jiného tady není. Tohleto, jak se dohraje, tak je konec. No. Takže já teďka budu failnout. No já to musím jako. Failnu čtyři telefony. Když failnu čtyři telefony, objeví se mi pátý. Ten teoreticky splním. A pak splním TV One. V autě. A nebo bych mohl splnit teď hned ty dvě auta. A na tyhle všechny čtyři telefony se vykašlat. Jenže to druhý auto asi nesplním taky. Takže, no každopádně. Zkusím to takhle v obrácení. Nebudu brát tyhle telefony. A dojedu si do pro tu jednu automobilovou misi a to je Northeast Battersea, což je kde pak, to je úplně dole vlevo. Já pojedu dolů vlevo, tam najdu někde nějaký auto, ale musím tou misi uvidím, co se stane. Tak já jsem Southwest City Soho. Soho, to je... Jo, to je vlevo. Takže já musím prostě dolů a pak trošku doprava. Tak to mám s krátkou.
opravdu nevím. Opravdu nevím, jak to dopadne. Mám takový dojem, že to dopadne špatně. Jo, tady je vlastně ta normální čtvrť, kde je čisto, takže tady chodí hodně lidí. Kdybych byl v té... Jo, to už je třetí zajetý člověk. Ne, to jsem, teď jsem asi úplně dole. Ne, ještě nejsem úplně dole. Kamže jsem to měl jet? Northeast. Jo, to musím úplně dolů. Kdybych byl v té schnilý čtvrti, tak tam lidi nechodili. Ještě musím doleva. Jo, musím se dostat tam přes most. Já tady furt jezdím do nějakých zatáček. No, konečně most, takže tohle bychom měli. Bedínky si tady vyžeru, ale asi je nebudu moc potřebovat. Machine gun. Tohle je vevnitř, tam to bude frenzák, mám dojem, nebo něco. Něco, co nechci. Minule jsem to bral a nějak mě to nebralo. Takže North East. Jo. Battersea. South East, takže já potřebuji nahoru. To bude tady uvnitř tohohle komplexu. Určitě ne. Teď nevím, co mi to napsalo. To taky nechci. Proč mi to nezobrazuje? Tu čtvrť, kde jsem. No, teď to tam bylo. Já to zkusím tady okolo, protože mám takový dojem, že to bude, hele, tam nějaká bedna, to si vemu. Jsou totiž všechny ty mise. No a už to už nemohl pohoda přehlídnout. Násobič, jo, tady. Moment. Southwest Brixton. No jo. Takže já jsem sebral násobič, no. Jsem sebral dřív, než jsem vůbec chtěl. Já jsem, no do prčic, mi to udělalo čáru přes rozpočet, teď ten polda tady. Já bych potřeboval ten klíč, Brixton, Northwest. Northwest Brixton. To stačilo jet jenom nahoru. Ježíš, neviditelná značka, tam mě vždycky zprasí. Tady to bylo, takže já pojedu nahoru a tam bude klíč. Tamhle byla bedna, to by mohlo být ono. Ne, to je frenzák. Prčic, to je nějaký frenzák. Toho jsem si nechtěl brát, až budu mít násobiče, sakra. Doufám, že je to nějaký, který tady nemám napsaný. Který dává život. Já se můžu podívat takhle. Raketomet Vex West Brixton. Sakra, to je ten, co zrovna potřebuju doprčit. Potřeboval bych nahrát, nabrat s ním 2000 bodů. To teďka nemám šanci nabrat, když mám násobičkrát 2. No tak už se to nevede, jo. A kvůli Poldovi všechno. No, to jasně. To nemělo smysl se ani pokoušet. No počkej, ten klíč tady měl být, ne, sakra. Northwest Brixton Central West. Takže tady nahoru. Je to rachta. Tam nic není, teď tam už jsem chodil. No, já jsem furt někde v Brixtonu, nebo kde? Musím přesednout. Jasně, rovnou k Poldovi. To jsem trošku... Minule bylo dobrý, že se ty Poldové zasekly a už po mně nešly vůbec. Bohužel teďka nepoštěstí. West, Northwest, tak jsem tady. Tady je nějaká bedínka, bude to klíč. Jo, je to ono, dobrý. Takže to mám vyžraný, teďka se zbavit Poldy. Lakovna, vůbec nevím, kde je. Ale když pojedu úplně doprava, tak nějakou najdu. Ale byla bedna, to taky chci. A teďka já nevím, jestli ty bedny mám vůbec brát, protože já je budu potřebovat. On to může být frenzák, kterýho si právě jako teďka jsem ho vyplejtval. Kterýho budu potřebovat potom. No ale to bych se tam musel dostat nejdřív. Tak, já si dojedu, tady nebude lakovna, to je jenom parkoviště, jasně.
Je mi jedno úplně, kdo po mně jde. Cíl je lakovna, tam za chvíli budu, sakra. Co to mělo být? Aspoň si teda myslím, že tam budu. Možná si to myslím špatně. Tady by mohla být někde, tady je černo. Jo, dobrý. Tak, takže můžu pokračovat v tom, co jsem chtěl. Já jsem chtěl najít... Polda! Já nemám prachy! Nebo tady to vůbec není o těch prachách. Tady je to prostě, že ze začátku, když po mně jde Polda, tak... Ať mám kolik mám peněz, tak se nemůžu přelakovat, nebo já to nechápu. Dodnes mi to nikdo nevysvětlil. Takže u mě budeme muset zavřít, no, tak to je mi jedno teďka. Mám klíč, násobič mi nepadne, takže to je jedno. Ale umřít bych nemusel, mohl bych taky přesednout třeba, kdyby tady něco jelo. Něco, co se trochu pohybuje. Hele, lakovna, která mi zase na nic. Ano. Co kdybych si vzal nějaký levný auto a zajel tam s nějakým levným, třeba tady s tou plečkou. Třeba to pomůže. Pomůže. Tak opravdu je to tak, že každý auto stojí jiné. Přelakovat, jo, sakra, to stalo 5 kilo, jo, nebo kolik? 400. Takže. Tohle martýrium bychom měli za sebou. Teďka já potřebuju Northeast Battersea. Tam žádný Northeast ale není. Věc taková čtvrt, tam je voda. Uvidíme, no. Já to můžu stříhnout úplně dolů, to můžu stříhnout. Pak doleva. Sem už bych to nestříhal. Northeast. Tak tam bych to stříhal teda. Ježiši Maria, já ho zajedu i na zpátečku jako pomalou kraxnu. Tak tady by něco mohlo být. Budu tomu věřit. Jo, Northeast. Dobře, tady má být někde schovaný auto. Otázka, jestli se neukáže až po misích. To už je North. To je taky možný, že se tady ty další mise, to už je East. Objev, Northeast. Objeví až potom jsem si měl vzít něco rychlejšího, že tam nic nebylo, abych viděl do dálky. Ještě tamhle bych se mohl podívat. Jo, Northeast, to jsem správně. No, tady nic není, to už je East. Northeast. Teď ještě napravo by něco mohlo, ne, tam už nic nebude. Dejte mi něco jiného, něco, co aspoň se šíne trochu. Tak. Takže tady jsem to chtěl hledat. Lidi by tady ale opravdu nemuseli být, tady na kraji světa. Přepněte mi už tu. Jo, tady končí jedna ta mise. Normálně, to už si pamatuju. Oni mi nepřepnou tu čtvrť. Jo, tady je jeřábník. Jo, Nord, tak tady už jsem mimo, tak tady nic, tak ještě kousek. Nahoru doprava. Mám ve zvyku v téhle poloze se seknout. No ještě tady to takhle trošku objedu. To už je West Brixton. Takže ono to auto tady není. Takže opravdu se objeví asi až potom. To je blbé. Jo, a ještě jsem zjistil, že bombárny tady už nejsou, a je tady tohle. Což mi dá tu výdržnost na bourání. Já si vemu nějaký rychlý auto. Ale nevím, jestli je to jenom omezený časem, ta rychlost. A nebo jestli je to prostě, že chvíli bourám a pak mi to zmizí. Když to pomlátí. Takže uvidíme. Aha, já nemám prachy. Tak neuvidíme. No, takže já se můžu vydat normálně dělat ty mise, respektive je prohrát. Ona je otázka, jestli se o ně vůbec mám snažit, jo.
jestli bych neměl je failnout, ať přejdu rovnou k věci, protože udělat rozhodně nejdou, jako to jsou. Maximálně, kdybych měl obrovský štěstí, tak jednu bych možná zvládl, ale oni jsou dlouhý. Když ji zvládnu na začátku, tak pak už to failne. Vůbec nemá smysl řešit. Já to asi řešit nebudu, já je nechám failnout. Nebo mám to zkoušet? Mně to přijde úplně zbytečný. Plamenomet. Nebude to frenzák? Mám tady nějaký... Jo, mám tady dva frenzáky. A kde to jsem? Já nevím, kde jsem. No. F8, nic. F6, taky ne. Co to bylo? Aha. F9 mi má ukazovat. No teď to ukazuje. Southwest City. Southwest City. Je tady nějaký frenzák v City. Brixton, Southwark. Není. Tak to bude normální. Ježišmarja, to není plamenitý raketomet. Southwest City. Hned první, jo. No já to dám asi znova. Jenže já mám klíč. No nic, tak já to aspoň vyzkouším. Protože jsem si vyžral úplně zbytečně dva frenzáky, který potom budu potřebovat. Tak to aspoň vyzkouším teďka. No za takovou chviličku mám nahrát 2000, se zbláznili. Právě tady je nejblbější to, že i kdybych si vzal to nejrychlejší auto, třeba tu formuli tady, to prostě nemá význam. Ještě ke všemu jedu blbě, musím přes most. A se to nebudu snažit ani obět. Protože... Ale bedínka... Machine gun, nejde po mně nikdo, pistolku machine gun mám jenom, to mi stačí, zase bedna, no to mě snad ale už opravdu, North Southwark, jasně, třetí, který potřebuji, ne, já snad nebudu brát bednu. S tímhle násobičem dobře, dostal bych odměnu 5 nebo 2000. Bych měl násobit 4. No, jako ono by to lezlo. To je možná ta cesta. No. No, já to asi restartnu. Já se podívám, co je tohle za misi, když už jsem tady. Ježíš, to je tady s tím páprdou, co nevím, stejně co mám dělat, on zdrhne. Když sem přijedu. Máme z druhé strany. Asi jaký pitomost. Skválně, jestli zdrhne na druhou stranu, zdrhne. No, tak já se tam procpu. Procpu se tam takhle. Nebo jezdí po chodníku. Mě to dá ještě tady to hnusný auto. Když jsem zvyklý na formule. Že byste mi dali, no konečně. Možná kdybych jel po chodníku, tak by se to dalo. No, teď jsem tady včas. Úplně zázrakem. What the f... Co mám dělat? Tak já jsem tam včas. Vylez jsem, on tam něco dělal. Pak jsem nalez do auta a on zdrhnul. To mám zabít, nebo co? Ale to stejně, to jenom... Bedínka. Tak ještě zkusím jednu misi. Zkusou všechny. Jsou takový zbytečný tady ježdění, když stejně to failne. Pěkný hodiny. Mám pistolku. Přes
přesto jsem dostal. Že mám pistolku, sakra. Přesto jsem dostal boldu. No, to jsem si vzal opravdu rychlý auto. Tady nazbírám všechny 4 poldy a pak už nic nebude ohrožovat. A víc, oni se třeba bagnou. A bude klid. Ale zase klíč. No dobrý, takže... Čemu mi to teďka je? Dvě mise jsou faildy. To mi nevadí, ale vadí mi, že mám ty tři... Nebo, ne, dobře. Zkusíme si to, uvidíme. Co to je? Tak to jsem ještě neměl. Nebo měl. Vypadá, že to neznám. Takže teďka ještě tam jsou ty dva telefony, takže ty se failnou. A jeden ten... Jednu tu misi z toho auta, co by se tam asi objel, tam to nechci už ty bedny. Všechno tady zajedu, nic mě nezajímá. I když teď už mě to zajímá, teď když mě zavře polda. Mi to sebere násobič. No, já myslím, že už je to stejně failný teďka. No nic, já to dám znova. Nemá smysl tohle tady řešit. Ale ještě než úplně začnu řešit cokoliv, tak zkusím tu první misi znova. Znova zajedu k tomu blbovi, který uteče. Tentokrát nebudu nastupovat zpátky do auta. Nebo jestli ho mám zabít, já nevím. To asi ne, to je blbost. Proč bych ho zabíjel, že? Bych ho mohl zabít rovnou na začátku a nemusel bych tam jezdit jak pak osem tam. Přečíst si to taky nestihnu. Tady v tom návodu, co jsem to čet, sice tam to bylo popsané. Ale to jsou takový slohy textu. Co tam všechno se musí dělat a na kolik misí je to rozdělený, ta jedna mise. A nechci sbírat ty bedny, já tady bude nějaký frenzák, který ho potřebuju. No vidíte to? Jako když jedu chci uhnout doleva, tak to auto tlačím doleva. Když teda dobře vidím, ano, auto jede doleva, tak začnu zatáčet doprava. Tak to auto začnu tlačit před sebou doprava. Tak co ty parchanté? No, vypadnu, si mám jiný auto. Proč nejedu po chodníku, když je to 100x bezpečnější. Dokonce je to tak bezpečný, že jsem tam tak brzo, že ani nevím. A tak nastoupím. No všichni, postavte tady čínskou zajíc aut. Potřebuje, tak. Chodníku hezky, no vlastně, jsem si dali ceduly. Tak tady potom chodníku ne. Jsem tady. Tak ho mám asi zastřelit. No jak ho mám asi zastřelit, že on tam lítá jak pako. No nic. S tím jsem počítal. Jenom mě to zajímalo. Hele. Já kdybych je zajel, dostanu 2500 bodů. To by se mi hodilo, ale teďka s násobičem jedna. No navíc se mi vyplašil, se mi tady rozházel po celém městě. Takže to mi je na nic. Ale on po mně ani nejde půjde, no. Tak to nepojedu po chodníku. Zkusím to vzít normálně takhle zpátky. Vyfailuju všechny ty telefony. No to tak. Stačí, že ty auta jsou okolo a já to tady neprojedu vůbec. Takže třeba tohle, je to na čas, dej mi to na čas, ať kam nemusím. Já mě někam posílá, sakra, jsem to tady chtěl vyčekat. Všechno mi to rachtá. Rachtá, ale je to jako blázen, co jsem si to vzal. Rychlost ještě nějakou. Ježíš.
Maria. Teď, když chci, aby něco bylo na čas, tak všude musím jezdit. No tak stejně, kdybych tam z toho vzal jako poslední. Ta neviditelná značka, to je můj největší nepřítel. Kdybych si to vzal jako poslední, bych to stejně musel takhle udělat. A možná by stačilo, kdybych odprásk to auto. Jo, to stačilo, to mě mohlo napadnout dřív. Jde po mě policajt, ale to mi nevadí. Akorát by mi sebral zbraně. Ale já jsem to tam toho. Tak. To na čas? Ne, to jsou zase ty šaty. Šaty vyřeším raz dva. Musím vymyslet takovou strategii, s kterou oni vůbec nepočítal. Tam bude pistolka, to nechci. Policajti mě taky nezajímají. Ježiši, mě to uklouzlo do vody. A, aspoň mi to fajlo. Život v tahu sice, ale nevadí. Musím to brát. Já jsem měl 4 životy. Taky divný je. Jsem měl 3. Musím to brát pozitivně, že po mě nejde pouda. Že nemám ani zbraně, ale tu nepotřebuji vlastně, takže jsem úplně v klidu. Tak je poslední 2 telefony nebo jeden? Možná, že nevím. Možná, že jeden. No a zatím mám 1500, no tak to je super. Ale jestli tahle moje strategie zklame, tak já opravdu nebudu prodávat 1000 aut Jeřábníkovi. To budu muset nějak vymyslet. Jsou něco rychlejšího. A se chce, abych někam šel. Ale tohle je poslední mise, kterou failuju. Tyhle ty skútristi, že tady dají jako běžný auta formule a mezi to dají skútristy. Na zabourání mám body. Ještě ten tank je tam ve hře. No ještě pár plánů tady je, no. Jasně. Zpěte se tam oba. Tady seberu kufr, nebo co to je. Tak, vůbec mě nezajímá žádný čas. Já si totiž pojedu, já si nepojedu nikam, já si tady počkám. Až mi to failne, kam mě to pošle na ten poslední, a tam se budu teprve snažit. Nebude to trvat dlouho, tady totiž nic netrvá dlouho. Tak, naval šipku. Tak dělej, já vím, že mi dáš. No, vidíš, že to jde. Tak. Nebudu si brát žádný bedny, vůbec nic mě nezajímá. Maximálně klíč, klíč mě taky nezajímá, protože mám 0 násobiče. Už mi to pěkně rachtá. Že si tady vyměním auto. Tak, jdu něco čeknout. Jasně, zase čínská zeď. Tak. Asi to jemu na chodník. Asi ne, no. Tamhle ta bedna se na mě směje, ale já si nevím. Jo, tohle je to, že to mám tady rozsekat na hadry. Tady je poblíž lakovna dole, takže se tady můžu přelakovávat. Jasně, takže já to tady zajedu. Bych potřeboval si nainstalovat tu výdržnost, ten armorin, že to tady nevidím. No, to bude stejně 5 metrů vedle hned. Tak.
Jde po mě polda a hlavně to mám zničený, takže já se hned přelakuju. Se na tom zrujnuju, na tom lakování. Já se na tom fakt zrujnu. To není dobrý. Teďka to teda projedu, on je to takový průchozí, takže tady se skvěle nenasměruju. On už tě slyší, vidí, nebo slyším nějaký střílení, takže já se tady otočím. Sakra, mi to nebralo. Mi to nebere, když držím ručku a dopředu a zatáčím, tak mi to nezatáčí. Takže... Tu! To je mu... Maria, on tam zabíjí nevinný lidi. No tak jeď, no já vím, že jsem tě vyplašil. On nepojede.